kamera. S redakcí Top Zinu jsme se dnes přijeli podívat sem do pražské Troji a natáčení nového Řebejkova filmu Nevinnost. Ve filmu se objeví řada známých herců, jako například Anja Geislerová, Ondřej Vetký nebo po delší herecké pauze Luděk Munzar. A o čem snímek vlastně bude? Cesta z vrcholu na absolutní dno může být velmi rychlá. Někdy stačí jediná věta a všechno, co jste dost budovali, se zhroutí jako domeček z karet. Uznávaný lékař, milovaný otec a manžel čelí obvinění z velmi těžkého zločinu. Ze dne na den vyměnil dobrou adresu za celu ve vazební věznici, odkud se nevina prokazuje hodně těžko, zvlášť když protistraně pomáhá člověk, který může být motivován osobní pomstou. Pravda prý nakonec vždycky zvítězí nad lží a nenávistí. Někdy to ale nemusí znamenat vítězství. Tak jsem blbý jenom já. Pro úprost dodejme, že nový film Jana Hřebejka Nevinnost má premiéru 20. ledna 2011. Pro Topzin.cz Roman Čelechovský.